Už to pustil? Já už to pustil, už je tam oranžová, teda červená. Ej, já mám barvičky. Můžeš. Můžu. Ty vole, jsem přibral. Zdraví vás Freestylebox aka TV a viděli jsme se tuším nedávno, ale to by nebyl já, bych vám řekl, že jsme se neviděli někde nedávno. A dneska se vidíme s dalším freestyle rapem, protože nestíhám se svým vydávacím rozvrhem, protože, nebo vlastně stíhám, akorát, že minulý pátek jsem měl vydat úplně něco jiného než normální klasický rap, ale já jsem vždycky byl rebel a jako anarchie. No a dneska se teda podíváme na další krásný rap a jak jste si určitě stihli a stačili všimnout, tak mám stále krásně neostříhané a nedopečené háro, takže bych potřeboval ostříhat, já to vím, nemusíte mi to říkat, ale klidně mi to nechte v komentech. Ať tam máme trošku engagement. Takže dnešní video nebude na žádné téma, opětovně zase, protože téma není potřeba a jdeme na to, protože proč bychom na to jít neměli. Kamera střih. Hej, a pak to nasynchronizuju na ten tles. Krása. Hej, odejdi, znervozňuješ mě tady. A nedrkni do té kamery, bo by to bylo drahá sranda. Aha. Doufám, že nebudu muset nahrávat znova tyhle ty krásný slova, ale přemýšlím o tom, o čem bych měl zarepovat, ale říkám si, jestli ty vidíš tu krásu kolem mě a možná, že ti ta krása chybí a říkáš si, proč to jenom takhle řek. Tak jsem si řekl, že bych ti mohl popsat to, co kolem sebe vidím jen tak, protože prostě proto baví mě to. Vidím tady krásné francouzské okno a rovnou ti můžu říct, že chci přepnout svoji pozornost na to, že není umytý, že je trošku špinavý, ale není to, no, je to spíš sluncem zalitý, protože už je večer, je kolem večer 6. jo. No a zase venku vidím strom, nevím, jestli to je von třešeň nebo jiný šampion. Smrk to není, protože smrk je jehličnan. A vím, že ti tu teďka povídám tyhle ty slova zase znova, ale počkej, co to tady vidím, tenhle strom před sebou, nějaký jehličnatý, ale vůbec jo, asi to bude tuje. Tuje, počkej, teďka stůj u mě, zase řekni to, co jsem chtěl, tyhle ty svoje prostoje nesmím tady nechat, protože venku vidím, že je pořádná velká kláda a ne jedna, je jich tam asi tak dobrý 40 anebo 50 a ptáš se na co? Na podpal, protože kdyby si viděl tady po celé té místnosti, tak uvidíš, že tam jsou kousek kamna, kam si můžeš pěkně, když ti je zima, dát ty dřeva jednoduše narvat a potom si za to píš, chápeš, a potom víš, že je ti teplo a tak jdeš blíž anebo dál podle toho, jak moc si zimou mřivej anebo tepelnej. Čerpadlo tepelný tady nemám, ale co tu vidím, jo, zase nějaká změna, vidím tam ten grill, krásnej, železnej, dáš si tam maso a potom si pochutnáš, já ti říkám, chutnej si na tom, na čem si máš chutnat, máš rád maso, tak je s maso, máš rád zeleninu, tak je se zeleninu, máš rád něco jinýho, tak jest to něco jinýho, do té doby, dokud je to zdravý, do té doby, pokud je to pro tvý tělo pravý. A potom vidím tam venku krásnou pohovku, říkáš si, pohovka, co dělá venku, řeknu ti to hnedka, jenom si dej pohov a v oku neměj zase trn, který by si na mě koukal. Já musím za chvilku končit, takže jsem tu koukal, nebo nemusím končit, nevím, teďka jsem se zamotal, ale počkej, teďka ještě dej mi chviličku, vidím venku koš na to dřevo, takže chviličku jsem teďka si dál a zase tady koukám, že už budu muset končit, pohovka tam dělá to, že zkrátka, když chceš mít venku zahradu, tak máš venku zahradu a pak si poškrábeš bradu a chceš tam někde sedět u toho ohně. Chápeš mě? Neřekl jsem ti, že tam je ještě rybník, nicméně to se necháme na příští freestyle. Zatleskám si výborně. Lidi, jsem vám úplně zapomněl nahrát outro, rozloučit se s váma. A akorát, že kamera už je zbalená, takže jsem se rozhodl, že to nahraju takhle lidsky a jako face to face outro. A jenom jsem chtěl říct, že pokud jste ještě stále tady, tak to znamená, že vás to asi nějakým způsobem baví. A jste jedni z vyvolených, který dokoukávají to video až úplně do konce. Jo? Takže jsem vám jenom chtěl říct, že nahoďte odběry, a nahoďte lajky a sdílejte videa, budu za to moc rád. Jsem rád za odběry, jsem rád za lajky, jsem rád za views, jsem rád za všechno, když to má nějaký ohlas. Jako asi každej výrobce videí. Nicméně mějte se krásně a pamatujte, nesežerou. To je prostě tak, když to máš tu kamerku, stále jsem nejkrásnější. Hej, neotáčej mi to, já se potřebuji vidět. Já se potřebuji vidět. Já se potřebuji vidět.
Takovou tečku na čele. Mám takovou červenou tečku na čele. Taky tečkej. Zdravím vás, Freestyle. Nerob. Zdraví vás, Freestyle Box, a.k.a. PV, a není to, že bychom... A kde to teďka vypnu? Hej, cože? Jsem nejkrásnější.